Poukázat na tříkrálový rozměr v mezidobí se v tomto čase rozhodla oblastní charita Uherské Hradiště pod záštitou arcibiskupství v areálu jízdy králů v Kunovicích. Výjima příjemně stráveného času a zábavy je cílem i vysvětlit dětem duchovní rozměr tohoto lidového zvyku. Nejde jen o koledu, nýbrž o tradici, kdy potřebným nesou boží požehnání. Cílem je, aby se koledníci setkali, aby spolu měli čas zábavy a odpočinku, a taky chceme ukázat na duchovní rozměr této akce, že tím, že ti koledníci chodí, tak přinášejí radost, lásku, boží požehnání do domů. Nápis KMB, který si obvykle vykládáme jako jména tří králů, čili Kašpar, Melichar a Baltazar, je ve skutečnosti zkratkou Kristus požehnej tomuto domu. Zářijové tříkrálové setkání je jednak odměnou stávajících koledníků, ale také snahou získat nové krále. V září, protože jsme chtěli i získat nové koledníky, nové vedoucí skupinek. Pořád nemáme pokryto v Uherském Hradišti, někteří chodí 2 dny nebo dlouho a ti malí jsou unavení, tak pořád hledáme, aby všechny ulice byly pokryté nové koledníky, zaujmout a natchnout taky pro tady toto dobré dílo. Akce je určena pro širokou veřejnost, především potom pro rodiny s dětmi. Pro ty bude k dispozici řada zajímavých a tematických aktivit. Rovněž je vyvíjena snaha o rekord v počtu tříkrálových korunek na hlavách, kterou si účastníci mohou buď přinést, či vyrobit. Jedná se o první ročník a myslím si, že si to ti lidi zaslouží, aby se aspoň trošku mohli pobavit, protože opravdu někdy chodit v mraze a zpívat o dům od domu taky není jednoduché a chce to určitě nějaký čas a vůli. Pro malé i velké návštěvníky budou připravena divadelní představení, koncerty, povídání o Zambii či velká tříkrálová hra. V té budou účastníci překonávat překážky či plnit vědomostní úkoly, neboť ani cesta tří králů nebyla procházkou růžovým sadem. Představen bude také vítěz fotografické soutěže.